Takže zdarec. Tady je druhý díl od rozebraného kompresoru a jdem na to. Tady jsou kuličkové ložiska, že? A v tom se otáčí sakra magnet. Ta hřídel tady, ani nevím proč, podívejte se na první díl, já už jsem to zapomněl. Tady je kondenzátor, to černé, tohoto, to je kondenzátor, to červené, to se zeptejte někoho jiného, to já vám neřeknu. A to je tak všechno k tomuhle dílu. Poté jdem si vysvětlit tu lepší funkci motoru. Dřív, když byl motor elektro, třeba ve vysovači nebo tak tam byly kartáčky, ty se třely o měděný toto, čímž pádem přenesli proud přes tady tu cívku, to pustil proud do těch magnetů a trada, dál už to znáte. No, ale v dnešní době by bylo takové divné tam dávat kartáčky, protože to nevydrží tolik a není to prostě už tak dobré. Tak se začaly vyrábět a dávat tady tyto díly, které jsou z grafitu, který se dává do tužek. To je úplně stejný materiál. A tady vám to ukážu, jo. Papír. Já jsem tomu taky nevěřil. Beru. Jo, vidíte? A co jdem napsat? Tak třeba 2. Jo? A to není jako žádný ocelový díl, aby jako vydřený, ale vidíte prostě takový. Takže, no a tyto kartáčky jsou k tomu, že tady do té jsem se pustil proud, tady to prošlo káblama, tady to bylo takhle přichycené, tady. A tímhle se ten proud tam potřeboval přenést. Tak on se tady byl, ty kartáčky jsou tam takhle přiložené, pustí do toho proud a ono se to začne otáčet. A tím, jak se to začne otáčet, tak je v tom vlastně ten proud, že? A ty kartáčky tam byly 2 takhle. Jo, a to se odstíralo. A pokud si říkáte, ježišmarja, to je z nějakého blbýho karbidu, to dlouho z grafitu, to dlouho nevydrží, to se během 2 let úplně zničí, tak si to myslíte špatně, protože u tohohle kompresoru se podívejte, kolik tam toho ještě zbývá. Tam toho zbývá strašné množství a nám ten kompresor skapal z toho důvodu, že se mu opracovala ta hadička, kterou se to pouštěl ten vzduch stlačený do té gumy, takže už to tam nešlo dát, ona se urvala, jak jste viděli v prvním dílu. Takže je to vlastně všechno tak spočítané, že to sejde v jednu dobu. Takže to, že se vymění jedna část, neznamená, že to do 2 měsíců nesejde druhá část, kterou už nevyměníte. No, a pak tady máme zajímavou věc, a to je, že tady spustil proud. Tady, to jste viděli v prvním díle, byly takto magnety. Tady je druhý, tam. Já mám jeden, ten mi stačí, jo. A ty jsou tady. Ty byly víc od toho, na plastovém, to jste viděli. Myslím, doufám. A ty tam byly. A momentálně se divíte, jak to, že se přitahují, když by neměli. Máte pravdu. Taky jsem se tomu divil, než mi došlo, že to je tím, že v nich není proud. Jakmile se do toho pustí proud, tak se to začne odpuzovat, ale nezkoušejte to. No nic, funguje to tak, že tenhle magnet, oni se ty magnety v tom motoru chtějí odtáhnout. Takže se to do toho pustí proud, ono se to začne odpuzovat. Tady je ten magnet jen proti tomu a ono se to tady chce odpudit. Tak ono to udělá, že to tam nechce být, tak ono se to začne odtláčet. To si můžete doma taky zkusit, když máte magnety, tak se můžou zkusit, jestli jste
a jestli chodíte na základní školu, tak jste se s tím určitě potkali ve fyzice. Nebo potkáte minimálně. A ono to funguje tak, že tady se to začne odpuzovat. Tak ono to tam už nechce víc, začíná to odpuzovat pryč, tak to udělám. Ono to s tím otočí, jelikož je to na tady této hřídeli jemné, ono to takhle otočí. Tady je další článek, který se odpudí a takhle. A když se to takhle začne odpuzovat ve velké rychlosti, tak se to vlastně roztočí. Teďka to dělám ručně. No. A pak tady máme srdce, kterým to vlastně pumpovalo. A to vidíte. Takový to válec, jo? Jednoválec. V těch autech a v motorech spalovacích to bývá přibližně tak po tolik naplněné olejem, jo? V olejové vaně. Protože poslední, co potřebujeme, tak je, aby se nám to zadrhlo. No, a ono se to roztočilo. Tak se to... Počkejte. Udělalo se... Stalo se tohle. No a tím, že se tohle stalo, tak ono to vlastně sjelo dolů, nabralo to trochu vzduchu, vyjelo to nahoru, vzduch se stlačil a jelikož tam byla malá dírka, kterou jste viděli v prvním díle, tak to ten vzduch stlačilo. Tím, že ho to stlačilo, tak on to se stlačil a jelikož neměl kam jít, by se to roztrhlo nebo něco, tak on odešel tou malou dírkou a tím byl velmi stlačen a šel velmi rychle. A tím, že takto šel, tak se tím vlastně třeba dofungují ty gumy, i když to třeba ruční pumpou nejde. A to je bylo k druhému dílu vše. Další díl bude asi zas. Buď to zavítáme do na reproduktory, jako jsou lampače, reproduktory jako Philips a podobně. Nebo se ještě vrátíme ke svítilnám, záleží. Záleží, na co budu mít náladu. Těm svítilnám. Plus k tomu bych chtěl dodat, že asi to video s čelovkama tak bych rozstříhal na menší, protože tak dlouhý video málo kdo chce vidět. No nic, zdar.